Komínk? Vůbec ne. Nedloubej se v nose, to není slušné. Zůstane ti tam prst. No tak ať. Zase tak ošklivě mluví. Raději se podívej do zrcadla. Jsi jako strašidlo. To není žádná pravda. Já nejsem strašidlo. Ne, opič se po mně. Já jsem hezká. To víš, že jsi hezká, nejsi ze všech. Teď se pěkně umyjeme a budeš zase jako panenka. Brr, je studená. Ne, buď rozmazlená. Nech mě, nebo se nastudím. Co jsi přišla tak pozdě? Babi. Co pak? Já jsem se uhodila do nohy. Tak. Proč pak jsi tak křičela? Kde pak máš klíč? Jaký klíč? No přece od bytu. Od bytu? Ano, ano. Já nevím. Ty nepořád.